Já dokonce jí mám veřejně. Já nečekám na samotu, já tam jdu a naberu to a před zrakama všech to sežeru. A další bulimisti říká, tím taky dám, ale... Ne, ale tam je problém to zvracení, ne? To je samozřejmě problém, ale hlavně je problém tak jako na duši, že tam vám chybí láska, což ještě neuvědomujete si. Ne, promiňte, ale vy pak máte jako výčitky z toho jídla? Ano, výčitky, aha, že samozřejmě ten kruh je takový uzavřený, že přiberete, nikdo vás nebude mít rád, budete hnusná, ošklivá, tak se to tak jako točí dokola. A vystoupit z toho je docela těžké. No, tak podívejte, zase si člověk musí říct, budu trošku ošklivější, ale najedenej, nebo nasranej hubenej s někým, tak je to taky jako... S někým divným třeba ještě ke všemu. Já jsem naštěstí k tomu teďka už dospěla, takže... No a jak se kouká na tu vaši práci herečky? Tam někdy mývají muži některý problém? No tak on je z branže, ale právě protože je z branže a je produkční a s hercema neustále komunikuje, tak nesnáší herečky. Protože ví, jak je to s nima náročný, jak mají prostě jako ty moresy a tak. Takže když zjistil, že jsem herečka, tak se mnou vůbec nechtěl mít nic společného. No ale dopadlo to dobře. Nakonec jo. Ale, no tak ono je to zvláštní profese a ty na ženy to zvláštně působí taky, že taky mají zvláštní dispozici, tak může to být, vyžaduje to určitý specifický přístup, no. Ale o to líp k vám může pak jaksi doma porozumět, že to zná i z práce. Ano, to samozřejmě asi víc než nějaký jiný. No a pak děláte šperky ještě, že jo? Šperky. Jak jste na to přišla? Přišla jsem na to tak, že jsem chtěla neopracovaný přírodní kámen a tady všude jsou ty blištivý diamanty. A počkejte, vy jste jako najednou dostala chuť na... Ne, já jsem se zasnupovala, nebo byla jsem požádaná o ruku a můj manžel tím, že není nějakým způsobem takový, že by si to určoval podle sebe v této oblasti. Nebo si chudák stará jenom o to prádlo, ne? Nebo to prádlo. Tak, anebo možná to bylo, já už to bylo dávno, tak já vytěsňuji určité věci, tak asi jsem mu sama řekla, co chci. Asi spíš. Jo, ono to vlastně vypadá, že jste mu poručila, jak se představujete. A řekla jsem, že chci neopracovaný prostě přírodní kámen a nikde se neprodával, nikdo ho nechtěl vyrobit, tak on mi tak vnuknul myšlenku, že tak si to dělej sama. Sama. A vy jste si to udělala? A já jsem si to udělala. A od té doby? A od té doby si to dělám a už jsem celá ověšená. A všechny ty prsteny, co máte na ruce, jsou vaše výroba? Jsou moje a naušnice taky a už mám vlastně takový klid od těch ostatních značek šperkařských, jak jdeme někde jako po ulici a vždycky, ježiš, to je tak krásně, tak já už vůbec nebudu zajímavé. Ale vy to i nabízíte, ne? Nebo prodáváte, ne? Nabízíme, prodáváme. Tak... No, no to je krásně. Nemůžu to nosit všechno. Ne, ale to je zajímavé. No, ale ještě k té knížce, jak se to jmenovalo? Prostor pro duši. Prostor pro duši. No, to jsme probrali jen ty střední hrůzy, že jo? Ty střední, no. Ale tak to zase nepřišlo tak hrozný, že říkáte, že jste zažila hrozný věci. Tak samozřejmě to není všechno, že jo? No a jako taková pecka? Tak třeba jsem zažila takový ty nezdravé vztahy, kde byl extrémní žárlivec a takový jako situace nepříjemný, nechci říkat úplně domácí násilí, ono si každý pod tím představí, že vás někdo mlátí, ale takový jako nezdravý vztah, jo, ze kterého se těžce odcházelo, protože jsem nedokázala rozeznat, že tohle není v pořádku. Aha, no tak to je delikátní samozřejmě. No a teďko, poslední film váš byl který? Teď Ženy v pokušení nebo něco? Ne, to už je dávno. To už je dávno? Můj příběh. Můj příběh. Ale to není můj příběh. Já vím, ne, to, no, ale tak vy, když takhle hrajete a ještě prodáváte šperky a píšete, tak máte čas se věnovat tomu partnerovi vůbec? Tak a jak se musíte věnovat partnerovi? Já se ptám vás, já nevím. No, já taky nevím, on je samostatný jedinec. Já si myslím, že to není takový ten typ muže, který potřebuje, abych ho opečovávala. No tak jestli spolu mluvíte někdy. Jo, tak já jsem ten typ, který mluví jenom s mým manželem. Jo. Tak já nemám takový ty babince, kamarádky, kde bych nevyvolávám furt někomu. Já prostě všechno vysypu na svého manžela, takže on je možná někdy rád, že nejsem doma. Máte to podezření? Já myslím, že
jako nezdílí se mnou tu práci, nezajímá ho to až tak, že by to jako, že by byl z toho odvařený, naopak jako. Já bych, tak to je taková, to si přiznejme, mnoho žen má tuhle představu, že muž čeká doma na to, co mu řekne žena ze své práce a on dá najevo, že je z toho úplně paf. No. A že vlastně se stane takovým nadšeným divákem a obdivovatelem ženiny práce a on má hlavu plnou svý práce, vím, takže není schopný úplně vnímat okolí. Je pravda, že když jsem odcházela sem, tak jsem tak jako mezi dveřma čekala, že mi řekne, neboj se, budeš skvělá, ale nic jsem jako řekla, ahoj, čau, nazdar. Takhle věděl, kam jdete? Věděl, kam jdete. No. Já věděl, že... Věděl, no tak on tak kejval a dělal, že vnímá, ale já mám trošku s tímhle problémy taky doma. Ale ono to je dobře zase pro ty ženy, protože jako mají furt jako potřebu na sobě makat, podle mě. Nejsou jo. No tak nevím, ale on je to daný přirozeně tím, že ten muž má zas plnou hlavu těch svých nějakých problémů a není schopný to všechno zvládnout, že jo? Ženy jsou v tom jako zdatnější. Jo, nebo jo. Oni těch víc úkolů lépe zvládnou, muž je spíš takový, na, nebo mám ten já pocit, že to zvládne míň vlastně. No a když třeba hrajete, tak tomuhle partnerovi nebo poslednímu partnerovi nevadí, když máte milostnou scénu a takový, není žádlivý. Protože po tom, co jste zažila? Tenhle právě žárlivý není, proto možná jsem s ním, je úplně jiný než ty všichni předtím, ale je pravda, že když jsem dostala nabídku na nějakou divadelní roli, kde jsem se měla líbat, tak mi to jako nedoporučoval. Tak na druhou stranu, proč by vám to doporučoval? Nebo zkusme si říct, jak by vypadalo to doporučení. Se máš líbat s Fandou? To ti doporučuji. To je divný, ne? Ne, nebo to se budeš mít, to ti závidím. Ne, já jsem naopak ráda, že se poprvé v životě projevila no. I taková ta skrytá latentní žárlivost, že řekl, no mě by se to asi moc nebylo. Aha, dobře, tak jo, tak já to nevezmu, dobře. Jo. Se mi to líbilo. Ne, tak ale jak by vám to měl doporučit a na druhou stranu dělat, že mu to je úplně jedno, je taky divný, no a dělat, že je nadšený, je taky divný. No ne? Je to celý divný, podle mě ten herecký svět úplně. No, tak on je trošku takový zvláštní a vychýlený. To naprosto souhlasím, taky jsem měla deprese z toho, že všichni jsou na nějakých dovolených. A... No takhle, oni říkají dokonce v období dovolené, je to ohromně, nebo všichni jachty, a i když si to třeba doma zkombinujou z nějakých fotek, tak dělají pláže a tohle. A tam ty u těch stolů na to koukají. Ano, a když jsem byla sama a všichni tam byli s těma šťastnýma vztahama, tak jsem taky říkala, ježiš, proč já nemám takovýho hodného chlapa, který mi koupí tu kytku, no, a měla jsem depresi. No. No a právě proto já to takhle nedělám. Neděláte. Takže my ale... když se pohádáme, tak prostě... No, když se pohádáte, ale když tady se vám stane tahle ta epizoda, tak jak si dopřejete všem? Tak... Pardon, a třeba váš pan manžel to sleduje? Můj Instagram? No. On ho naštěstí nemá, takže nesleduje. To by mohlo přinést komplikace, že jo? A jeho fotky tam dáváte někdy? Já se vždycky musím zeptat, jestli... No, správně. A i děti se ptám, samozřejmě. No, děti, no tak když se ptá do dvouletých dětí, tak je to jako... Můžu, Jaroušku, tě tam dá bank, no, ale... Ještě s nějakým produktem ideálně, no, to ne. A to taky děláte? Ne. Ne, to teď všichni dělají. Mají z toho peníze? Má fotku a na hlavě má banán, ale... Jsou nejlepší tyhle ty. Já vím, a já jsem viděl párkrát ty fotografie a vždycky žasnu, že vůbec je možný nabrat tolik hmoty. Je to možný a není to jenom 250, je to 350 a rekordman snad byl 420. A že to tělo je schopný to vůbec vybudovat, jsem vždycky žasnul nad tím. To jsou vesměs všechno pacienti nebo lidi, kteří jsou bohužel docela momentálně ve Spojených státech frekventní věc, jsou závislí na pití sladkých nápojů. Coca-Cola. Vypijou denně třeba 10 litrů. Bez toho nemůžou být. Jo. Stimulant, možná kofein, ale hlavně ten cukr. A jim to prostě nedojde. A oni pijou, to prostě potřebujou, tak se tím... Musí, prostě musí. Je to droga, jako je... Jako jakákoliv jiná droga. Nikotin, nebo kafe, nebo... Věc. Jiné drogy, ale... Ale prostě... a v Česku to není tak hrozný, ne? Ne. Ne, toho nezblbne to, tak, ne? To už jsou... Já hubnu, takže už nečtu, ale... Mám 30 kilo a knížka, co je to knížka? To nehrozí. Tohle by nemělo hrozit. Ne. No a ono těch metod na to hubnutí se používá víc, protože to je dneska něco, co všichni chtějí, že jo? Oni vlastně, velká část lidí chce být hubenější, než jaký jsou. 50% mužské populace v České republice jsou obézní. Já vím.
No taky, no. Ale já mám rezervy, má být krize, hele, a... Jenom kolik měříte? No to nevím, asi 175. A váha? To nevím, tam nelezu teďko po váhu. Tam lezla i uši a odpotácela se, ale já říkám, co tam lezeš po Vánocích na to vůbec? Ne, u vás to nevypadá. Dělám, že jí doma nemáme teďko. Dobře. Co to tady je? Ale hodně a víceméně většina chce zhubnout, aniž by museli něco dělat. Ano, to já taky. Jo? No. To je perfektní, chtějí. Taky. Pokud jenom možno hubnutí, no. Tabletku spolknout, jako to bylo v Adéle, kdy ano. Inspektor... No, protože to, co musíte dělat, je mučivý. Ano. Vy nemůžete jíst. Přesně tak. A já hrozně rád jim. Se po mně nemenovalo něco takového. No, ale vy mu zmenšíte žaludek, čili on má dřív pocit nasycenosti a proto pak zhubne. Je to... A nehubne pořád, protože má malý žaludek. Časem stačí. Ten žaludek si trošku zvykne a víceméně do takových 10 let se zase ten objem maličko zvětší. Takže jo, náš organismus je hrozně inteligentní, hrozně chytrý. Prostě dělá všechno, aby byl připravený na tu zimu, protože si myslí, že jsme v roce 1400. Dobře, a vy jste řekl, zmenšení žaludku. To je ale jenom jedna metoda, pak jsou ještě jiný, ne? Pak jsou další, například ta igelitová vložka. Igelitová vložka? To zní strašně. Myslím, že tam video nemáme, ale... Je to tam vložka. Je nějaký futrál na žrádlo? Jako... Je to takový igelitový pitlík. A igelitový, to je no, neekologický. Speciální, ještě. Ale speciální. Měl být papírový dneska. Speciální. Je to trošku neekologický, ale... No, je to v tom člověku, takže no. To nikdo nevidí. A je jenom 60 cm dlouhý a zakotví... 60 cm dlouhý? 60 cm, ten rukáv se zakotví těsně za žaludek. Říkáte rukáv? My tomu říkáme rukáv. To znamená, to docela široký? Je to široký, jako je průměr střeva, to znamená asi 3 cm. A veškerá strava, co jde ze žaludku, jde do toho rukávu a teprve za 60 cm se dostane do kontaktu se střevem. Že jako prodloužíte tu štreku? Jako. Prodloužíme štreku, zpomalíme proces trávení, protože se začne trávit až po 60 cm. Jo, tam to a jako... zaslepíme, ale zase jinou metrou, ne tím laserem, ale tím... Konečník. No... A to nás čili taky podle vás. On metu. Se na jednou má to na celý život. Nahoru, dolů, do futrálu, zpátky, hele, zašitej dole, nahoře, zmenšenej žaludek, 15 kilo a skáče na švihadle, hele. To by bylo možná i víc kilo teda. Ne, promiňte, takže ono tím prodloužením se zpomalí to trávení, jo. To trávení se prostě o těch 60 cm zkrátí. Jo, zkrátí. Takže všechno nastane až poté, co ten obsah se dostane z toho igeliťáku do kontaktu se střevem. Dobře, a ten igeliťák jako to vydrží nebo co? Vydrží, to je speciální plast a po roce to zase... Plasty, no taky ne, plast, já to vím. Ale tam nic jiného, tam je agresivní prostředí, žaludeční šťávy a tak dále. Takže jedině tento speciální plast tam vydrží a po roce to zase vyndáme. Jo, vy ho pak vyndáte. U zhoublého člověka a vyhodíme. Ekologicky zlikvidujeme, pardon. By to ekologie, ano, to zvykne. A jemu to zase vrátíte do původního? Jo, my to vyndáme a zůstane tam to, co bylo. Co tam a bylo? Ten člověk bude... Ne, ale tak je vidět, že vy jako otvory používáte jenom něco, teda samozřejmě... My používáme všechny. Uši taky? Ne, myslel jsem ty tři, ty dva. No, ale tak tím se dneska dělá už toho hodně, že jo? No, byla například i žlučník se dal operovat právě těmito přirozenými otvory. U nás zatím se to zkoušelo samozřejmě, dokonce se dostalo do praxe i operace žlučníku, ale jenom u žen tím jejich třetím otvorem. Takže to byla diskriminace trošku. No to bude. Takže tím pádem to eticky jako neprošlo. Respektive si dělám legraci, ale ukázalo se, že ta operace trvá víceméně stejně jako běžná chirurgická laparoskopie. A víceméně laparoskopie přišla potom s jedním vstupem jenom přes pupík, takže ten člověk pak neměl stejně žádnou jizvu. Takže ten náš přístup endoskopický nakonec stejně ztratil smysl. A tímhle tím způsobem, že do něj vniknete, a co mu tam uděláte?
uděláme mu buď endominu, to znamená ten, to sešití žaludku. Jo, buď ten žaludek nebo futrál, jo. Nebo futrál, nebo laser, nebo krauzovou metodu, to znamená kombinace všeho a špunt. Kombinace všeho a na závěr šampaňské. No ale tak, Bonny, já bych si tipnul, že víc o to hubnutí stojí ženy než muži. Tam jde o to, že to není vesměs kosmetická věc, to je věc života a smrti. Ty lidi jsou nemocní, mají cukrovku a nedokážou se sami z toho dostat. Obvodák jim říká, nežerte. Když je teda takovýhle dobrák. Ale ono bohužel obéznímu diabetikovi se nedá říct nežert. Prostě on musí jíst pravidelně, ten cukr, co má v krvi, mu inzulín pumpuje do tkání, do tuku a on nezubne. On sám prostě nemůže. Ale s tím cukrem, jako mě to je nejasný teda, jo. O tom se formuje. Mozek, ten chce jenom cukr, že jo. Ten si ho dokonce vyrábí sám. Ne, on se nevyrábí sám. On je nechá samozřejmě... si ho vyrobit. Ano. No, břák jsem se splédel. Dělá vlny. Ještě pár semestrů a... No, ale, no ne, a do toho všude čtu, že ne cukr. Teďko je proti cukr na tý období. Bylo proti tukový, to malinko povadlo, a teď je proti cukr na tý. Do toho ty nápoje, co nejsou slazený, říkají, že v tom je ještě větší svinstvo, než je cukr. Že teda to, až se dozvíme, čím nám to nahradili, pokud se stihneme to dozvědět, takže budeme žasnout. Nevím. A co si o tom myslíte vy? No, je pravda, že mozek jede opravdu jenom na glukózu, ale tu glukózu si dokáže naše játra ji dokážou vyrobit z tuku, dokáží ji vyrobit ze všeho. Takže rozhodně náš mozek, pokud budeme dýchat a pokud bude naše játra fungovat a nebudou úplně stvrdlí, tak prostě dokáží vyrobit cukr pro mozek. Cukru pro mozek. No. A, takže toho bych se nebál. A ty nápoje, co obsahují umělý sladidla, toho bych se taky nebál. Tak co my víme? Já se nebojím ničeho. A vy byste se bál ten... No ne, s tím cukrem tak já jako... Já se bojím mobilů. Co myslíte, mobily se používají dlouho? Nevíme, 10 let, 20 let. Co víme, co udělají mobily třeba za 30 let s naším mozkem? Třeba nám všem narostou nádory, bůh ví co. No to je pravda, nestrašte tady teďko, ale to je pravda, to je možný, že to se teprve zjistí až tak. Po letech vždycky. No ale tak co s tím cukrem, tak je spousta cukr, jako sladkých dobrých věcí, jo. Tak to nic z toho nesmí mít. Ale jo, jako. Všechno sněste, ale musíte... A pak budu pro futrál. No, můžete jít... A nebo do futrálu a nebo rovnou. A nebo se půjdete proběhnout, projít. Okolí Prahy. No to já se, no dobře, já to si mám dát dorta a pak jít 10 kilometrů nebo co? Dáte si dorta, půjdete se projít, no musíte no, projít, to spálit, jo. Musíte to spálit. No to já to spálím nějak, ale všichni běhají, všimste si, všichni běhají, ale stejně je ohromná část populace tlustá, tak jak je to ale možné? Oni všichni právě neběhají. Ne, tak to běhají jenom tak. V Praze běhají, vesměs polovina z nich jsou cizinci, který prostě... A je dobrý v Praze běhat? No, momentálně se zdá, že jo. Nemělo by se běhat třeba Vršovickým údolím, kde tahne ten smog prej nejvíc. Ale tam jinak asi jenom běhnete do tam toho běhnete údolí. A už nevyběhnete. Ale... Jedině ve futrálu. Ale například zahradní město je na kopečku. Čili najít si kopeček. Najít si kopeček, tam se proběhnout. Jo. No tak já budu ale postupně, podle všech těch doporučení a rád, se starat jenom o to tělo. Já už nic jiného nestihnu. Nakrmit, zaběhat, vyvenčit, procházka, masáže, sprcha, já nevím, což, já už nic jiného nestihnu. Ale to máte pravdu. Přesně, to je jako se mnou, já se taky mluvím o tom, kážu vodu, piju víno. Prostě jsem v takovém bludném kruhu, prostě do práce, do auta, no. Do práce, práce do auta na děti, nestihne člověk nic. To je bohužel daň toho našeho života. Souhlasím. Kdyby jsme bydleli na vesnici, kdyby jsme museli ráno vstát, podojit, nakrmit, no tak je tak to jinak, ale bych bohužel... Bych se odstěhoval asi do města. V Mercedesech. Kdybych ráno vstal, nadojil, nakrmil, to bych udělal na rozlučku a odpoledne bych jel autobusem do města. Jakože bych byl hubenoučkej, to je paráda. Ale když jste hubenej sám v chlívě, tak je to jedno, že jo?
Ale zase tam budete sám v pivě do 85, do 60. Já vím, to je zábava jako prase, no. Že si pak můžete třeba odpoledne kulhat kolem baráku. Třeba. To je něco ohromného. No ale tohle to máte v sobě, ono to vysílá. Ano. Vysílá to do takového rekordéru, teď si pak dáme do počítače a všechno přehrajeme. Já vám... Ale já vám musím předtím to říct, budu si to dávat, aby byste si to zapli. No to jasně, to musíme být u toho. Jak u toho? No aspoň chvilku. Kdy budete u nás doma. Ne, vy budete u nás Já budu. Vy budete u nás chviličku v IKEMu a pak pojedete domů. No. Ale s videem na flešce. S kapstý v sobě. A potom nám ten rekordér přinesete už s nahraným celým videem. A počkejte, přinesu vám ho nahraný. Hmm? To znamená, já budu muset to hlídat. Budete muset hlídat to, že to z vás vypadne, no. To spláknete, nemusíte lovit. A druhý den nám to ten rekordér přinesete s tím filmem. Jo, vy mě dáte ten rekordér. Budete mít tady takhle, jo, já budu mít rekordér. Já myslel, že tohle je rekordér. Ne, tohle to je ta kapsle. A že on jede a točí. A na konci na titulky ho chytnu. No tak to vám děkuju, to je úžasný dárek. Jsem rád. No to je krásný. Čili já, až to budu chtít rozjet, tak se vám vozu, dojdu si pro ten rekord, půjdu s tím domů, zahájíme natáčení, to trvá den. No, jde o to, jak máte rychlý střevo, no. No, tak já ho můžu prohnat nějak. Tak. Co byste doporučil no, na takový? Já bych vám doporučil jedno benešovský pivo. Jo? Asi bych tady neměl jmenovat značku. Ne, tak já to beru, je... že to možná, tak když se jmenujete Bene, že to je vaše pivo, že jo? Ne, ale na virtuální realitu teď jsem koukal, že na tom veletrhu v Kalifornii, že už začínají čočky s virtuální realitou, že jo? Že nebudou muset být braille, že si to dáme rovno. Čím ďalej, tým viac sa zdá, že vlastne dokážu minimalizovať ten headset alebo to zariadenie, ktoré si dávate na oči. Že pred 20 alebo pred 30 rokmi ste videli tie rôzne sci-fi filmy, kde mali pred sebou nejaké také obrovské monstra. A vlastne dneska si môžete kúpiť zariadenie, ktoré je stand-alone alebo po slovensky povedané, má všetko v sebe. Nepotrebujete k tomu žiadne počítače, beží v tom hardware veľmi podobný hardware, čo máte, presne tak, veľmi podobnému tomu, čo máte vlastne dneska v mobilných telefónoch a dokáže to vlastne spúšťať, či už hry, alebo rôzne zábavné software. Pozor, ale ja mám tohle tak. Tož ako oproti takejto tu kamierke zase, no. Tak toto má viac kamier, toto má asi 5 kamier, tak to je lepšie. Tohle má 5 kamier. Takový chytlavé. Je to chytlavé, ale oni trošku jsou na to někdy alergický, když to děláme jakou žertovnou řeč. Co snaží. Tak, dáme to panu doktorovi. Já se jemně pozrím, že tam jo, naozaj dobré. Je ještě. My vidíme tamhle. A paráda. Dokonce jsme vám jako tak parádně nastavili, že tu na v tom reálnom světě je taká značka. Tu sa jemne postavíte a moc ako keby nechoďte dopredu, aj keď sa bude zdať, že by ste chceli tie kocky ako pobiť a ja poď dopredu, ale predsa len to publikum ako možno, že by sme ho chceli zachrániť. Zase sa moc nerozjeď, to je. Poštoš. Tak. Ježišmarja. Vyhúďte ten zvuk trošku. Ježiš. A jedem. A teď to bude. A ne! Hele! Možná jste ještě mohl sekat víc do těch šipek, to má směr těch šipek. Takhle, aha. Takže já jsem koukal, že jste tam spíš do toho píchal, musíte... Já vím, ale
to je na něj hodně, on je zvyklý na ty jednoduché operace. No a jak vznikl ten nápad na tu hru? Jak to jako vzniklo? No já jsem si jednoho dňa koupil jeden z těchto jako headsetů. Jo. A těšil jsem se na to, že si zahrám právě takéto nějaké rytmické něco. Hry, protože jsem byl muzikant celý život skoro. A trošku mě to zklamalo, mi přišlo, že nie sú úplně nevyužitý ten potenciál. Aha. Tak jsem si povedal, no, tak urobíme to lepšie. A pustili jsme se do toho. Pustili jste se do toho. A jak dlouho to trvalo, než jste to tak dali dohromady? Tak jako prvý prototyp byl hotový asi za 6 hodin. A pak jsme to 2 roky jako ladili. Prosím vás, co říkáte vy těm dálničním známkám? Koukali jste na to? To je trošku na to se na to dívat tímhletím potom. Tak oni to těž robili asi 6 hodin a potom to 2 roky ladili. No, potom to 2 roky ladili. Tak až se dostanete do toho eskovýho trička, tak určitě to bude. Jo, to leda. Ale no to je leda možný. A nebo že bych v tomhle udělal rekord, že bych se tím trošku... No ale tak vidíte, když to hraje Jimmy Fallon, tak to je přece ohromný, že jo? Že... Je to super, že vlastně hry, které tradičně byly zájmom mezi mladými lidmi a bylo trošku jako lidmi, kteří strávia ten čas inak ako s kamarátmi vonku na futbale, sa vlastne dneska cez, hlavne cez tú virtuálnu realitu a cez videá, ktoré vlastne vznikajú skrz hry, ako máme my Beat Saber, sa vlastne dostávajú do takýchto tu mainstreamových médií, čo vlastne nebolo, čo vlastne nebolo možné predtým. Pozor, ale jenom přes veľmi progresivní pořady. Ako je třeba Jimmy Fallon nebo my, jo. Ale jinak tam ty si říkají historky z mládí všichni. Ale vy máte teda teďko koncept na nějakou další hru? Nebo co? O, nemůžeme příliš o těch věcech hovorit. No. Jo, takhle. To je ta největší věc, co se změnila od té akvizice. Jo. Že nemůžeme hovorit o nějakých věcech. No tak to chápu, co